Jak už padlo v brance, Adam Zadražil, řekl bych, taková brankářská kometa celého jara. 16 zápasů, 8 čistých kont. Dokončím myšlenku. Ten návrat Václava Pilaře na 100% vydařený. Jeho bilance v minulém soutěžním ročníku 6+5. Robert Jukl přišel včera na trénink s teplotou, takže samozřejmě není k dispozici. I to je velký škrt v plánech Zdenka Frtěli. Harušťák. Souboj s Harazimem hráli roli ruce, nohy a přišel nakonec vynikající centr, takže i Harušťákova levačka je velmi kvalitní. A v nich Teplice, respektive Hradec Králové, inkasovali pouze dvakrát, oba jen jednou. Pozor teď ale na tenhle průnik, přihrávku pod sebe, kterou ale už Harušťák nedokázal. Tady je vidět, co Vlkanovu asi trápí. Teď je tu ale Něnk. První střelecký pokus na branku v druhém poločase. Teplickému rohovému kopu, jenomže ten se vůbec nepoved. Zajímavé podklouznutí. Ještě šance a Tešovaná rána! Teplice v 90. minutě dávají gól a možná bude vítězný. Šlo někudy zvláštním způsobem. Svatek asistence. Tohle bude vlastní gól Filipa Čiháka. Bojím se, že Kevin Žigmond o tuhle trefu přijde. Nebo? Já si myslím, že ten balón letěl mimo. Souhlasím, myslím si, že Kevin Žigmond si bude muset na svoji premiérovou trefu v nejvyšší české soutěži ještě počkat, ale uvidíme. Třeba mu bude připsána. Ale i vzhledem k tomu, kam ten míč letěl, tak bych se spíše přikláněl k tomu, že se odrazil právě od levého kotníku. A opravdu, gól neplatí. Platíme, tak mají ještě dostatek času. Dancák spáčil to, zkusí a dává gól! Karel Spáčil tam vpáčil čtvrtou ligovou Už běží poslední vteřinky nastavení, je konec. Hradec Králové v heroickém, strhujícím, nervy drácajícím závěru vybojoval 3 body.